Ahoj děti, vítám vás u prvního videa věnovaného živé abecedě, která je součástí řady učebnic pro první ročník Čteme a píšeme s Agátou. Kde začneme? Na které straně? Prosím, pokud máte před sebou učebnici, otevřete si na straně, která je nahoře označená Prázdným kruhem. Tak chvíli počkám. Výborně, takže jsme na straně, která je označená prázdným kruhem, a začneme prvním cvičením, které má tady na začátku jedničku a potom je tady nějaký obrázek. Otevřu toto první cvičení. No a co s ním mám dělat? Dívám se za jedničku na ten obrázek. Je tady obrázek papouška. Hmm, co to asi znamená? Potím je další obrázek, kde naše kamarádka Agáta. Ten obrázek papouška drží. Možná, že nám to chce nějak vysvětlit. Tak se podíváme na velký lístek a zkusíme pochopit, co znamená, když je v zadání obrázek papouška. Co tady vidím? Vidím zde Agátu a vidím zde ještě jednu její kamarádku, která tady čte a čte nahlas. To, co přečetla, je tohleto, je vlastně tohleto. Takže to, co je tady napsané, ona přečetla nahlas. A teďka se dívám tady do bubliny, do mluvící bubliny Agáty, a tam je koukejte se, úplně to samé. Ona to po té své kamarádce opakuje. No teď mě to napadlo, vždyť se říká papouškovat, opakovat něco po někom. Takže když je tady obrázek papouška, tak my budeme po někom něco opakovat. Fajn. Tak si to zkusíme tady na té první básničce. Já vždycky přečtu takhle řádek a vy ho po mně zopakujete. Ano? Tak jdeme na to. Jste připraveni? Skvělé. Milé dívky, milí chlapci, zopakujte. Fajn, jdeme dál. Ahoj všichni, prvňáci. mě jste zopakovali. ABCD je to hlavní. Co teď máme na práci? A pokračujeme druhou slokou. ABCD kočka přede. My však chceme číst a psát. s Agátou to každý svede, budeme vše rychle zdát. Fajn. Tak a teďka to vememe takhle po dvou řádcích. Trošku to budeme mít těžší. Vy to zvládnete, že ano? Výborně. Tak se soustřeďte, abyste zopakovali vše, tak jak vám to nadiktuji. Jdeme na to. Milé dívky, milí chlapci, ahoj všichni prvňáci. ABCD je to hlavní. Co teď máme na práci? ABCD, kočka přede, my však chceme číst a psát. S agátou to každý svede. Budeme vše rychle znát. Výborně a ještě to trošku stížíme. Jsou tady dvě sloky, takže já vám řeknu jednu, vy ji po mně zopakujete, a potom druhou a také ji po mně zopakujete. Výborně, jdeme na to. Milé dívky, milí chlapci, ahoj všichni prvňáci. ABCD je to hlavní, co teď máme na práci? Fajn. ABCD, kočka přede, my však chceme číst a psát. S agátou to každý svede, budeme vše rychle znát. Výborně. A pokud je tady nějaký borec nebo borkyně, která už umí celou básničku na spaměť, prosím, řekněte to paní učitelce, mamince, tatínkovi, kamarádovi, kamarádce. Tak, co jsme se naučili? Naučili jsme se opakovat básničku, ale především víme, že když na začátku cvičení bude obrázek s papouškem, tak budete ne papouškovat, opakovat. Opakovat to, co vám někdo řekne nebo ukáže.